To jsou piče! Vy jste to brali do dveří, kreténi! Ne, on to dostal tady, vole, na zadní kolo. A jak mohl dostat do dveře? Protože jak jsem přetočil přede mě, tak jsem ho trefil ještě předkem, vole. To je jenom z toho. Ty vole, ty starý někde nechal na značku, pece. Ale jdu ještě otvírat! Skoro. Ale bude. Co bylo to spíš, ne? Máš čtyři kola plné. To už vole, na to nájezdu moc neudělá. Máš rezervu? Mám, no. Michal. A jestli tak nevím kde, no. Tady není? Nemám. A ty máš... Nevadí, všechny se dá jezdit ještě. A však to vole, tam normálně jeho rezervu. Víš co, máš rezervu? Ale mám plněnou. Nemám. Já mám rezervu. Nemám rezervu a mám 5 díru. Ale ty to byla dobrá šlaha, vole. Jo, to jsem viděl. Uči tu helmu. Teď pojď, jdem taky. Peťo, máš tam křížák? Vole. Vytáhnu, vytáhnu. Ty čo, kde se přede mě stočil, vole?